V Hlučíně byla otevřená nová záchytná stanice pro opuštěná zvířata. Kapacita obsahuje i kotec pro psa vyžadujícího zvláštní péči, připraveno je i místo pro nejmenší psí obyvatele vyžadující vyšší teplotu prostředí. Ta kapacita této záchytné stanice je 8 kotců, s tím, že jeden je pro jakoby karanténní a jeden je vyhřívaný pro malé plemena. Slavnostním otevření byli přítomní i školou povinní žáci, kteří si prostory útulku se zájmem prohlíželi. Chtěli jsme to otevření útulku slavnostní vlastně si zpetřit nebo školám zpetřit tak, aby viděli, že o pejsky tady bude dobře postaráno, že mají důstojné prostředí a to daleko lepší teda, než tomu bylo do dneška. Oficiálně otvíráme novou záchytnou stanici pro psy, která je umístěna v areálu Městského dvora technických služeb. Je to investice technických služeb, z prostředku technických služeb zhruba ve výši bez daně kolem 1 400 000 korun. Mnohé školy dokonce uspořádaly zajímavé aktivity, jejichž výtěžek věnovali právě tomuto útulku. My jsme děti z Tršovky a uspořádali jsme akci svatého Martina, kdy jsme vyráběli vlastnoruční výrobky. Vybrali jsme peníze a za ty jsme koupili nějaké žrádlo a hračky pro psy. Ano, máme zde stálou pracovnici, která kdykoliv přebere jakýkoliv věcný dár, ať už v podobě krmiva nebo jakékoliv další pomoci, to znamená zateplení nebo něco na hraní pro psy, to není problém. Podpořit zahájení provozu útulku přišel i starosta města, který přinesl psím svěřencům jejich oblíbené pochoutky. Věříme, že oproti těm starým kotcům, které už jsou zlikvidovány, tohle opravdu bude pro ti pejsky, kteří se zaběhli, luxusní hotel. Samozřejmě byli bychom moc rádi, aby těch pejsků tady bylo co nejvíc, aby vždycky ten zaběhnutý pes nebo nějaký toulavý pes si toho svého panička co nejdříve našel. Tak dlouhodobě tady udržujeme jednoho za náma, který je už zde od července. Zatím se nepodařilo najít majitele nového, no ale věříme, že snad po dnešní akci třeba se někdo najde. Takže máme tady pejska, je to asi křižený německého ovčáka, je tak 2 roky starý, je velice temperamentní, vyžaduje výběh jako větší zahradu a tak, určitě není vhodný do bytu. Je už tady delší dobu a bylo by dobré, kdyby našel svého majitele. O umístěné psy pečuje kromě zaměstnanců i veterinární lékař. Jednak máme tady správce, pana Seleše, který zde dochází každodenně a pejskům se věnuje, ale je současně zabezpečena i veterinární služba a to jednak při příchodu pejska nebo při kterékoliv náznaku, že by mohlo být pejsek onemocněn nebo že by mohlo být vlastně nějaké zranění za příčinu, takže hned voláme místního veterináře. Při této příležitosti předvedli ukázku své činnosti zástupci Policie České republiky a její ukázky, při kterých prezentovali spolupráci právě se psem, byly velmi dynamické a pro děti velkým zážitkem. Všichni občané, kteří chtějí pomoci nalezeným psům, mají možnost se v útulku domluvit, jaká forma jejich spolupráce by byla ta nejlepší. Z Hlučína, Radana Doležilová.